Desítky zrakově postižených majitelů vodících psů z celého Česka v Hradci Králové měřili schopnosti na mistrovství České republiky ve výkonu vodících psů. Soutěž se konala v lokalitě Malého náměstí a přilehlých ulicích, kde vodící pejsci předvedli pod dohledem odborných rozhodčích svou každodenní práci při bezpečném provázení nevidomého. Každá ta soutěž je poskládaná ze dvou částí, je to frekvence a poslušnost. Na frekvenci vlastně ráno rozhodčí z těch cvičitelských škol, který přijeli, si tady vymysleli okolo Malého náměstí trasu, aby tam bylo co nejvíc překážek, kterou vodící pejsci v běžném životu musí zvládat. A potom to prochází, ta dvojice rozhodčí jde za nimi, dává povely a boduje to, jak to ten pejsek s tím nevidomým člověkem zvládají. A druhá část je poslušnost, to je ta, která by nám třeba s Ksantíkem moc nešla. Takový základní povely, sedni, lehni, zůstaň, k noze. To, co pejsek prostě musí umět. Do východočeské metropole se sjeli zrakově postižení z celého Česka. A tohle už je nejmladší účastnice mistrovství České republiky ve výkonu vodících psů. Rufík byl takovej zmatenější, ale jinak si myslím, že to nebylo tak úplně špatný, no, tak, že nemuseli by se být úplně poslední snad, tak snad to bude nějak dobrý. Letos se uskutečnil už 34. ročník tohoto mistrovství. Akce se uskutečnila pod záštitou statutárního města Hradec Králové.